Čabás! No čau! Kde jste? My zvoníme, zvoníme! Na co zvoníte, ne? Ne, nezvoní, tady se nezvoní, ne? Čau, kde je Lenka? No nahoře, tady jste měli být dávno, že jo? Co to je za slona, vole? To plaše! A jo? Tak běžte na ní, nahoru, ale nevím, jestli ještě nekrmí, ale už asi ne. Známe, čau, asi víš. Počkej, vy se neznáte jako jo? Známe. Ty se neznáte. Já jsem Michael. Michael, a ty seš? Jak se zavolá? No, Michel, no. No, Michel. Je, je. Never forget, man. Never. Ještě krmíš? Proč ne? Nebo ne, hláč? Ježíš, jo, holka je nahatá, jo? Čau. Čau, čau. Ahoj. Já zavřu, nebo zima tady. Ty jsme ti něco přinesli. No, vy jste se zbláznili. Furt. Prý furt a ona hned jiné dotážky kouká. Takový veliký, jak ty. Adoptovní práce. Ale my se ještě neznáme, já jsem Míša, čau. Fakt se neznáte, ale on ani nepozná, on ani ne, toho, Vlada nezná. A říkám si, děláš srandu, ne? My jsme se v životě neviděli na fotkách. Neviděl jsi? Vůbec? Aha. Tak představu se s jménem, jak se jmenuješ? Celý jménem. Ale já s celým jménem se musím povědět, já jsem Michal Ferenc. To ví všichni. Už nevěděli. Nemusí doma, no. Už je doma, zase už je dobře. Rukavice má. Protože jsi krábe, co? No. Jaké to je malinké. Ale ona je snad ještě nevidí, ne? Ne, jako všetko je velké. Hele, jste, ještě ani světlo velmi ne. Hele, ty budeš, takhle to je dobrá ta postel na to, ne? Na všechno, na převlíkání. Ani, já jsem o... Ani nebudeš potřebovat to. Ještě zrovna se ježíš tu, tak budeme tam... Ten stůl ani nebudeme potřebovat, si myslím. Taky. Ten manipulační stůl, no. Koukej na otca, že jak je to možné, že on dovolí sehať cudzího chlapa na ňu? Ještě nemáme jednou byla to bude vděčná. Ale já můžu, já se jmenuji stejně jako táta. Právě si splete jednoduše. To je rodina. Všetky na Zuzanu koukáš, jo? Vidíš svou aluetu? Ona si myslí, že seš ona si myslí, že seš ty? Ne. Čo? Brečí. No breč, já ti chci slyšet konečně, jak brečíš. Zbrečela dneska už. Dneska hele, trafik, tyjo, já jsem hotový, čekaj, jsme tam v nemocnici. Ona to po ňom a to bylo taká nervózna, jak jo. Začala plakat, lebo byl trafik, jsme nešli, ne? Jdeme dolů, nebo co budeme dělat, nebo? Co dělá? Co jí dáváš, proč jí to dáváš? Podbradník. A co ona jde jíst? Ne, však ke zvrací, ne? Co se dává toto? No, to budeme furt prebaľovat, ale to... Víš, jak jsi mi volal, ne? Jak jsem vám volal, kde, jak no. Jsi byla v tým, nebo ona zrovna zvracela, říkám, rychle přijď nahoru, protože jsi neviděl, co mám dělat, jo? Říkám, okamžitě přijď. Já jsem za chvíli o 20 minut tam. O 20 minut? Já se to Natálka už jde do práce. A ty jdeš do práce? A však ty buď tady, brejka máš? Však nemusíš jít dolů, ne? A však ne... To pojel, že musíš jít s nimi. No. No, teďka má brejka, hodinovýho brejka. Jo, a vy chcete domů zase, jo? Ne, v 6, od 6 do 7 má break. Jsem zpátky do práce. No, tak ale může být nahoře, ne? Nemusí chodit dolů. No tak? Ty jdeš dolů, tak myslím toto, zakouřit. Ne? Pojďu, tětku, dolů. Pomalu s tou hlavou jich. Drzím, drzím. Nebo na sama asi zhledá. Něco zase hledá. Čo hledáš? Natálko, pětný vůbec. To víš. No tak to je všechno. No jo. Nešťastná je. Nebo ona chcela spínkať, jak se napapala. Já co je? To jsme ji zubrdeli, ne? Teraz čo hledá? Ona furt něco hledá, furt má něco v puse. Možná je furt hladná, keď ešte nemáš normálne mlieko, ale len toto. Máš konečne rúžové veci. No. A ja som práve kuchotička. To má červené nožky. Ty bije horko. No. Čo preto už vy nezabudujem teraz. Sa pôjdeme kúpkať.
ty se dneska napáčeš. Jsi ráda, že jsi doma? Dobré. A proč tě nepustili z rána?